Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. V následující reportáži vám ukážeme, že hudba spojuje lidi napříč národy. Přestože nemluví stejným jazykem, dokážou se pomocí muziky dorozumět. V Klatovském kulturním domě se uskutečnil koncert Nových přátelství. Jedná se o společný projekt Základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech a Hudební školy CHAM z Bavorska. Na koncertu vystoupil orchestr Orchestrion, dále pak partnerské smyčce, pěvecký sbor Fialky. Program celého koncertu byl sestaven z písní populárních, muzikálových. Představili se též četní solisté, například Honza Šimunek, Eva Bartošová, Kateřina Vildová, Tereza a Klára Matuškovi. Partnerské smyčce, to je skupina lidí, která vznikla na základě družby mezi Chamskou uměleckou školou a Klatovskou uměleckou školou. Myšlenka spojených smyčců, kterou vlastně jsem si vzal jako za svou, byla v tom, že jsem nechtěl, aby hráli jedni žáci a druzí žáci zvlášť, ale aby hráli dohromady společně. A to se taky povedlo. Jedna z posledních akcí, které jsme se zúčastnili asi před 2 roky, to byl zájezd do CHAMu, ale tentokrát do švýcarského CHAMu, který má družbu zase s tím bavorským CHAMem a bavorský CHAM má zase družbu s Klatovy. Tak jsme to dali samozřejmě taky dokupy. No a vznikla spolupráce 3 států, Švýcarsko, Německo, Bavorsko. No a takhle to pokračuje dál i dnešním koncertem, kde se vlastně zúčastní jenom klatovská a chamská strana. Vystoupení doplnil i pěvecký sbor Fialky. Koncert Nových přátelství není poprvé u nás v kulturním domě. Hostíme mladé lidi jak z Čech, z Německa, v minulosti to bylo i ze Švýcarska a Francie. Těší mě na tomto projektu právě to, kdy přátelství vzniká naprosto spontánně právě při hudbě. Budeme i nadále spolupracovat se skvělými muzikanty, ale i divadelním kroužkem Základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že všetci kradnou. Len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.